Tak, děti už se nám naladili. Vítám vás na naší tradiční vánoční výstavce, kterou jsme pro vás opět připravili s ženama z Českého svazu žen. Jak se jmenuje, to je všude napsáno, ale hlavně jsme chtěli, aby byla barevná, veselá a aby jsme byli všichni šťastní, čili do tohoto duchu jsme to vedli. Ale hlavně chci přivítat naše děti z družiny a ze základní umělecké školy, kteří nám přišli udělat nějaký krásný vánoční program. Tak přeji vám příjemný poslech. Mají, jak potravu obstarají. Nejsou v domě hodná dítka, dávají jim do krmítka. Trochu zrní, trochu máčku, až si dají do zobáčku. Mrazíce ní zobky, chtěl by do chaloupky. Co dovede, to my víme, dovnitř se ho nepustíme. Ať maluje pěkně zvenku bílé květy na okénku. Zima, modré mrazy, sněhuláci, celý nazí. Proč si sněhuláku náš, ze zimy nic neděláš? Nic lepšího nad mrazy není, zima je mé potěšení. Modrá zima, bílý sní, děti v teplých čepicích. Jak peřina za peřinou po obloze mraky plynou, pár těch peřin kuklo mraze, peří se s ní si peneze. Honem děti máme práci, ať tu stojí sněhuláci. Je loviška na saních, hustě za ní prášil sníh, před ní prášil ještě více, byla velká metelice. Jemínko ten nevidí, křičí liška na lidi,
utečte vy všichni vpředu, ať vám nohy nepřejedu. Thank you.
děti, a já jsem si vzpomněla, jak ta malinká hrála na ty housle. To není tak lehké, já jsem by si taky hrála. Je to velmi těžké a ještě před tolika lidma. Jsi moc šikovná. Všem vám děkujeme. Jsme rádi, že na nás myslíte vždycky něco hezkého, nacvičíte. A furt se tam díváte, že to není. Tak tady je. Pro každého čokoláta. A ještě pro vás napletla babička Dravíková zajímavé rukavice. Určitě je znáte, já nevím, jak se tam leze, ale je prý to bez prstu, to jenom se strčí palec, aby prý jste dobře počítali ty penízky. Aby se vám dobře počítali. Tak každý si vezmete pak jedny rukavičky, jednu čokoládku, já tam nebudu za váma chodit, jak budete tady, tak si to vezmete. Co říkáte, jo? Moc vám děkujeme. Ještě vám chci říct, že vám děkujeme za vaše finanční příspěvky, které nám dáváte, ty opět půjdou pro děti. Je to tak paní učitelko, paní profesorko, vždycky to dáváme na ty třídily, školka, škola a ještě i základní umělecká škola, aby měli na nějakou činnost, aby si mohli přilepit. Takže moc vám děkujeme, budeme se těšit na jaro, na jarní výstavku zase, ano. Zatleskejte jim. Thank you.